Přišel jsi právě včas. Koukám, že jsi trošku nevyrovnaný. Medituješ? Sedni. Dáme Minecraft, to klidně. Zdá. Ahoj. Hello man. Ty kokos. Nešlo ti parkovat? Kámo, ja som sa zabil. Neviem, začalo mi tam pískať niečo, mám pocit, že mám defekt. Povedz nám o svých pocitech. Moje pocity sú negatívne, sú moje pocity. A co s tím můžeme udělat? Ináč, koľko hráš ten Minecraft už? Asi 4 dny. Hej, a zatiaľ si zazbieral svoj druhý dirt block. Si dosť progresol, dosť dobré. Já jenom tady běhám a užívám si přírodu. Užíváš si přírodu? To je hezký. To je normální, takže to je terapie. Dosť dobré. Teď jsem utíkal před těma. Umíš FIFU? Hej, No, to je dobře. kámo, dáme nejaký challenge o to. Neviem, jak to ty hráš dobre, ale hovoril mi, že to hrá dobre a ja viem, že to ja hrám dobre. Dáme challenge, já jsem hrál s ním a tomu to moc nešlo. Ale Dáme challenge, dáme si fakt Francii. challenge. Tak, Dobre, tak ja si tak co zoberiem challenge Francii. dáme do toho? Neviem, o niečo. No a O niečo. Že když prohraješ, tak tě nastřelím tesťákem. ty kokos, tak sa nejdem snažiť, konečne. Nie, dáme, že Něco bych dal, no. dal by som, že kdo prehrá, Ty vole, nebo 2 odmerky Morbidiuse. Kdo prohraje? Já jsem neměl kámo nakopávat 3 týdny. ty degeš, ježišmária, ja to nechcem dávať. Ty Jo, kokos. je to challenge, kámo, no. Budem se muset snažit. No tak to sa vieš, ak musíme snažiť. Dobre, deal. Kámo, doufám, že nehraješ Dobre, deal. Ja som to tryhardil aj víkendovku, aj všetko. Podle mě si podepsal smlouvu s ďáblem, veď? No možno, hej. Ty vole, to se zeseru jak pes, ale ne z toho. No, Je to možný. No dobre, ale tak jdem zase... na To je offline, to je fakt, že niečo iné než online. Čiže to je pravda. To je proste, to ja neviem. No, To tak som nic, zvedavý. kamarád. No dobre, poď. A teraz mi dal pokazený ovládač isto. Chci mi přivez dárek? Hej. Moja lékárna. Nie, to je moja. Moja lekáreň. Ale tady je moje lékárna. Nie, ale to je moja, vieš, že... Ja viem, že chceš, aby bola tvoja, ale že teraz tam to je, že moja, vieš, že tam je Jo, napísané, počkej, že to moja. je z tvojí lékárny? Ne z tvojej, z mojej. No z tvojej. Ne z tvojej, z mojej. A tam je moja. Co, kámo? To je moja. Chápeš, tam je napísané, že moja A lekárna. je to tvoja lékárna? Je Tak tvoja? máš tam napísané tvoja alebo moja. No Moja. No keby je Ale je tvoja, moja? no keby je tvoja, tak to máš tvoja. Ale je moja nebo tvoja? Moja. Takže je to moja, tvoja. Je tvoja. Moja. No je moja, ale je tvoja. Tvoja je moja. Ale ty vlastníš lékáreň, moja lékáreň, ty. Nevlastním, ale je moja. Máš to napísané moja lekáreň, chápeš? Takže je tvoja. No tvoja by bola, keby je Tvoja tvoja, je ale moja, je je moja. tvoja, ne? Ale moja nie je tvoja, tvoja je... Moja. Tvoja je tvoja. Nie, moja. Moja je moja. No moja je moja a preto je moja. Ty vole, co jsi mi to přidal, ty sypko. Co to je? Jak na to vysvětlí? Jo, jsi žertva. To. Tak to nemá chuť proste, to je zrak žuvačka. Nemá chuť. Domino, vytáhni ptáka z dvoru. A ty moje rodiče zase, kurva. Hej, ale ty si v troch, to čo je? Já mám talismany. Víš, jak se jmenuje? Marlin. Ne, Trembolon. Krznár. Trembolon a tohle? Skoro. To je Milda. Strašný čilář, už je se mnou od Plzně. Milda a Trembolon. Teraz musí podvádzať. Klasika. Ajajajajaj. No ale kámo, to si ty dávaš, vieš o tom? Tu. I see transgender. Tak, O môj bože. tady je. Když tak trávicí enzymy, limitless bio. Ty debil, prečo double scoop? Bože, vieš, jak sa toho bojím? Dneska tuto s Davidom. Challenge, borci. Francie proti Francii. Zahájiť zápas. To už tak? Ježišmária. Poď.
jasné. Čo sa mi tam stalo? Nie. Čo? Nie. Nemačkej. Osraný rabiot. Bo? Dobre. Tak, pojďte kluci. Dobre. Doufám, že se těšíš na double scoop, ty. Dobre. Neviem, jak sa to stalo. Ale to Ja. sa nedá brániť naozaj. Počkaj, ja tam ináč nastavené. Počkaj, fakt stopni hru. Mne sa nedá strieľať. Však ja som strelil a mne to nacentrovalo. Prisahám, kámo. Však to malo byť už 8-0. Počkaj, jak to je, že? Dej nastavení Prispôsobiť hry. ovládání. Jo, aha, ty máš jinou střelu. Však... Tak možná proto jsem vole, já prohrál. Wow. Tak to seš kámo dobrý. A jak já to mám vědět, vy čuráci, vole. Když Staňovi to šlo normálně. Hop, čip, hop. Neviem, čo stláča. Co, Bakugan? Mo, klíca. Co, vole. Dobre. Jaký jsi? Dobre. Môj safe, môj brankár je najlepší pod slnkom. Poď, Demby. No! Poď! Yes! To máme. A poď, Nie je kuku, šanca. Nie je šanca, kámo. Ne! BOOM! Sú! Nebudem toto double scoopovať, nebudem. Sú! Jak sa robí greedy? Pozri sa, ako sa pozera. Tomu ver. Hej. A ja mám dokonca... Ježišmária, to je drbnutá hra. Však klasická FIFA. Ty kokos, takto si ma reálne zopálil. Hej, chcem faul, hoši. Ty blázon, nevždy tu. Bravo. Mohol som že zomrieť na ihrisku. Aha. Tanko, bro. Nesral sa s tým. Yes! Mrtko! Kurva, Vybehnúť s a brankárom. můj vnitřní klid je v prdeli. 8 hodín meditácie Ne. zničené jednou nahrávkou. Vyjebanec. Píčo, ještě dostaneme góla, ne? Ne! Kurva. Pane Trembolone, vy nejak nepomáhate. Aha, tento sa pozeral už do sluchačky. Kámo, vieš, ak som sa ale bál po tom prvom góle. Ale to je jedno, už som vyhral. A však ešte stále môžeš vyhrať zápas, není u konce. Kámo, FIFA a vnitřný klid nejde dokopy. To je proste jak čierna a biela. Jaký čurák vymyslel tuhle challenge? Neviem. Čo pocity? Vnitřný klid? Kámo, já jsem vám po 3 týdnech, co jsem neměl nakopávač, dát 2 odměrky Morbidusa. Hej, presne tak si splnil challenge. Ale 4-1, kámo. Ale ešte máš asi 15 minút do konca. Pohode, to zvládneš. No, já už jsem, vole, to už je v piči, já jsem mohl znamenat. Ne. Taneček. Salsa. Ne. Tyba, mohlo mě ten proškolit malý kluk, mě je starýho kozla. Nemůžu do toho nominovat někoho jinýho? Domča si to dá za mě. Viď? Jo. Kámo, to jak hraješ, ty vole? Já už jsem, vole, úplně odevzdaný. To bude super, no. Já jsem se chtěl vyspat, kámo. Já jsem dneska přijel ve 2 ráno a... Kámo, však presne ve 2 ráno si prišiel, nemal si spánok dostatočný. Pozri. Jasný. A však to má iba citrulín, to je pohode. Jo, tak z toho se poseru, kámo, z toho citrulínu. Pohoda. To je bomba. 18 000 čísel citrulínu. Ale vieš, akom som bol v strese, keď som dostal prvý gól? To jste nevěděli. Už jsem měl tenhle protein? Ten peanut? Peanut? Nie. No áno, no, si jak drájskopiem proťák. Takhle jako děláš ochutnávky proteinu? To musí být super, no. Hej, chutí to ako peanut butter cups. Chutí mi to.
Pustu vítráček, kámo. To jestli děláš, brácho, takhle ty recenze, tak to potěš prdel. Jo, Nerobím. to je bomba. Nerobím takto recenzie, ale keď ochutnám proteín, tak ochutnám takto prvú. Jo, normálně mě balila ta frajerka v kavárně. Koukala na mě a říká, začala mi hladit ruku a říká, máte hodně znamínek. Co říkal? Víte, co to znamená? A já, ne. A ona, že budete dlouho žít. A já, tak to doufám, ty. Vidíš? Takže hejtři, co říkají, že chcípnu ze sypky brzo, píčulíte. Frérka z kavárny říkala, že budu žít hodně dlouho. Co, jaký ty máš na to názor, Rado 5? No, dúfam, že budeš žiť dlho, tak si to prajem. Napište to. Vymyslete další challenge do příštích videí. A něco z toho určitě uděláme někdy zase. No, takže přetréninkuji jídlo lidi. 120 rejže, kaše, rejžový, trochu kakao, cejlonská sůl, z kořice, tak, horká čokoláda, 2 čtverce, tak, 50 gramů proteinu a 1 celý banán. To je předtréninkové jídlo. Ideme si spraviť pre-workout, keďže Davidko prehral, ako ste mohli vidieť. No vlastne nie. Ja mám vlastne hocikoľko odmerek and he has 2 scoops. Debil. Kde máte poháre? Tam to je Hen taký oný, growth hormón, testosterón, človek má takýto pohár by the way. Toto je pretréningová vec. Ideme do toho naliať vodu, lebo voda je kľúč k úspechu. Trošku pomimo, nevadí. To utre on, čo ja s tým. Není môj byt, vieš? Viete, môžete sa chovať jak chcete v cudzom byte, čo to není moje, čo ja tu. Ajajaj. Ajajaj, no počkaj. Nech príde aj on, nech príde aj on. Počkáme na Davida, nech príde aj David. Nech vidí, do čoho ide. Tak co je to tady? Kámo, ja som ti to ešte nedal, ja som počkal na teba, kým chápeš, aby si to užil ten moment. Dobrý pohár. No hej. Disclaimer. Tohle není výzva ani doporučení. Ve videu jsme skonzumovali vyšší než doporučenou dávku pouze pro účely natáčení. Nejedná se o doporučení. Nepřekračujte dávkování uvedené výrobcem. Tak, teď jenom upozornění pro vás. Vy to opravdu nezkoušejte doma. Teď si nedělám srandu, ale já jsem ostřílený. Ulice mi dala lekci. Kdyby si viděl ty keci, šlapky děvky. Víš ten edit, ne? Viděl jsi ten edit? Na tohle? A jak tam stříleli toho z ulice? Víš, ne? Jo. Kdyby si viděl věci. Štětky, děvky, fetky. První? Jedna. Ajajaj. Tlaky. Sú príkule. Tlaky. O nie. A ty jednu. No, dajme tomu. O, bože môj, zase zabijem. So baby. Já jsem dělal v cirkuse. Hej, No ale vyhodili mě. basketbalista. Kámo, 3-krát si to už nedal, toto je negatívna aura už. No poď, 4, do 4, všetko lepšie. To se vynásobí 4krát. Lebo si prehral 4-1. No, konečne na 4-1. Tak vylieva von. Čink. Vejdi a neuškoď. Do prázdna. Fakt mám proof. Môžem potvrdiť, že fakt dal do prázdna. Nic lidi. Jdeme do auta!
Tážte, co mám na sobě? OK. Braille 500 euro. Bandana 350 euro. Primo kolekce Nebia. Triko zadarmo. Krakasy, říkáš si super. Primo taky zadarmo. Ty můžeš mít se slevou. Plesun 10 Nebia. Dál pokračujeme. Tílko od mámy 350 korun. Trénky Calvin Klein 1500 euro. Ponožky minulý sponzor Jim Beam. Zadarmo. Ponožka Nike 300 euro. Papuče do vesmíru 2300 euro. Hodinky 24 karátový pásek 1500 euro krát 2 na splátky. A tohle iPhone 17 Pro Max 1 terabyte. Ten jsem sdělal. Tři zahřívací a dvě Hej. pracovní. No poď Fortniteáku. Top setík tady, dvě pracovní série, takže naložíme, co se dá a jdem na to, ty vole. Pičo! Jede. Kurva lahke to je. Ešte. Tuhle si dám na repeat, tuhle songu. Zase 3 rozehřívačky a 2 pracovní. Další 20, ne? To bylo lehký. Počuj, ja som tu šiel, najviac som šiel, čo ja viem, 3,20. Tak Tak dobrý. ty povieš možno 3,5, 4. A mne bude stačiť už iba 2 warm-upy, OK. kam si ho teraz cítim. Let's go. Wow. Yes. Další. Wow. Jedem. Jenom kozy. Yes. Kámo, to počas série aj 108 jde. Počul som Dorian Yates, ja. Já to dojedu tímhle do straček. Počul som Dorian Yates. Fusa. Kam má tahle songa do toho? Let's go. Nekončí. Wow. Další. Kozy nahoru. Wow. Ready do openu. Žiadna Olympia. Poďme, Poďme, Davide. Poď ty zmrde. Davaj, hop. Bum. Ďalej. 2, 3. Poďme. Ešte. Kurva, neser sa s tým, neboj sa toho. Zabij to. Zabij ho. Zabij ho. Poj. Let's fucking go, kámo. Čo? Jedem. Poďme. Áno, dávaj. Jasno daj. Ešte.
Chceš anabolickou sílu? Chcem. Tam musíš olíznout ten pot. Kámo, jestli Dobre. nás vole vidí ty lidi. Teď naberu tak na 104. Ja som taký mekunky trošku. Nie som buzlica ešte. Ale ramena mám tvrdé, ale cecky nemám až tak. Ramena k hlavu. No, to je cieľ. Jak Viter fyzik. Máme tady party, kámo, ve fitku. To nemáte ve fitku, co, DJ? To je jenom v Bratislavě, brácho. Let's go. Poslední setup. Tak šlapek. Ešte jedno. Ještě. Ještě. Dobře. Like a odběr. Doufám, že už to máte. Tyhle bláznivý tréninky nás baví. Dáváme výzvu Jarovi a Mišovi na trénink čeho? Nohy. Nohy. Vykopáváme válečnou sekeru. Nie. Pred fitkom dáme FIFU 2v2 a potom 2v2 nohy. A pak budeme tancovat. Yes. Jenom ty brameny. Tak, nechci tam nic jiného. Jenom to dám. A pojď 5 crunch. Jenom sem. 1, 2, 3, 4. Ty vole, vidíš? To je pravý fitko, kámo. DJ, 2 odměrky Morbidiuse. A nepotřebuješ ani chodit do klubu. Poslední už jenom jednoručky, ještě jednou na středy a to bude jenom dropset. Takže max reps, složit váhu, max reps, složit váhu, max reps. Takže optimální série. Päť, ešte 4, ešte 3, po ešte 2, posledné, pic. Dobrá. Yes. Máme po tréninku. Za mě jeba. Ale fakt, tohle neskoušíte, 2 odměrky si nedávejte. Já mám reálně 100 kg, myslím si, že poměrně ve svalech, takže ještě jsem zkušená smažka. No, tebe sa to úplne ináč strebe. Takže já to vydržím a vím, že ten crash bude hnusný, ale vy si to nedávejte. Ale trénink byl super, měl jsem fokus do tréninku jako kráva. Všude padaly PR-ka, pumpa nesmyslná. Takže já to hodnotím velice kladně. A ja, keďže ja som malý naturálny 80-kilový sráč, mne bohate stačila jedna odmerka morbíka. A šláplo to krásně, viděli jste to v autě, viděli jste to na tréninku. Nic, my se jdeme možná ještě něco napozovat do šatny a asi se uvidíme ještě doma. Goodbye, guys. První taste test. Rýžová kaša, Vejny Galaxy, Plesum 5. Tak, first feel. Skořica.
Jenom čistě rýžová kaše. Mňam, kámo. Dobrý. Ja milujem Já jsem- škoricu. A hlavně, kámo, to je rýžová kaše, aniž bys tam dal protein. A chutná to, kámo, fest dobře. Čo ti jebe mňam? Kámo, fakt, že tá škoricová... Ja som zobral čokoládovú, tak dám ti ochutnať tú. Já miluji, kámo, skořici a to je fakt popíčovka, kámo. Mňam, kámo. Ale Ale táto mi tahle- mega chutí. Toto má takú výraznú chuť. Fakt sa mi to kámo, ľúbi. bez proteinu. Takže, borci, rejžovka top a těším se, až ochutnám Ty tam vločky. tu bombu, tu vločku. Ale na to si počkáme až do Špáně. Nic, máme tady závěr videa, protože Domča musí letět. Takže děkujeme, že jste sledovali tohle video. Loučí se Plesoun 5 a Rado 5. ambasadoři Vejny Galaxy. Vidíme se zase na budouce. Čau.